Kde sakra jsou? Není možný tohle s nima. Nazdar, no čekám na vás, máte zase zpoždění. Čau. Jak je? Dobrý, Jste se flákali, máte zpoždění za 10 minut. Ne, jenom 5. Dobře. Ne, nevadí, doženem to. Vlak nám neujel. Perfektní. Tak kam jedeme dneska, co nás Ale čeká? pojedeme nahoru na Montever s vláčkem, sjedeme lanovkou na ledovec, nebo respektive na to, co z něj zbylo, a půjdeme se rozchodit na mačkách, trošku si zalíst v ledu, pokud najdeme nějakou pěknou díru, a uděláme si takový intro do té ledovcové problematiky. Perfektní, těším se. Tak pokud jdu poprvé do Chamonix na ledovec, jak bys mě poskládal ten nějaký úvodní program, abych si osvojil ty základy a byl všude co nejvíc bezpečně? Ale to Chamonix a jeho okolí je úžasné hřiště, kde se dá vytvořit program, který ti udělá takový intro do veškeré problematiky, která se týká pohybu ve velkých horách. To znamená, že já když stavím program pro začátečníka tady v Chamonix, tak pokud to dovolí počasí a podmínky, tak první den se odehrává tady na Mer de Glace, kde vlastně chci ty lidi za prvý rozdýchat aspoň v této nižší nadmořské výšce, a hlavně je chci rozchodit na mačkách, ukázat jim, jak na těch mačkách mají chodit, jak mají držet v ruce cepí, jak mačky nakopnout do ledu nebo do tvrdého sněhu a tak dále. Tak, důležité je ty mačky si obouvat ve stoje, nesedat si k tomu. Protože když si k tomu sedneš, tak velice často špatně zatížíš a nabuješ tu špičku, ten plastový košíček, a potom by ta mačka nemusela dobře držet. Takže vždycky u toho stát. Mačky máme obutý, pojďme si tady vyzkoušet úplně základní chůzi na mačkách. Tak, máme dva způsoby, rakouský styl nebo německý a k tomu francouzský. Německý je s nohama na šíři pánve, je to taková humpolácká chůze z nohy na nohu, takovýmhle širokým krokem, anebo můžeme chodit elegantně, jako Francouzi, to znamená, že půjdeme a budeme dávat nohu přes nohu. Jak modelky. No, to je ono. Rovina vám nedělá evidentně žádný potíže. Zkusíme tady malinký terénní nerovnosti, zkusíme k tomu přidat nějaký i třeba kámen, jo? Tak pojďme. Hroty dopředu a podívej. Můžete mít špičky normálně dolů, podsazenou pánev. To normálně zadupnout. Když je ten profil strmější, můžete použít přední hroty, jo? Tak znova. Nemám v to důvěru. To úplně asi ne. Jo, i tady u toho je důležitý si nekleknout. Když máš ty mačky opřený, tak si neklekat, podívej. Teď ta mačka stojí. Jo, tady si najdu jenom malý dírky a zase si stoupnu, vidíš to? Jakmile dáš tu nohu takhle, tak si na ně přestaneš vidět a hrozí, že ti uklouznou. To se mi přesně stalo. Tak říkali jsme si, že mačky se snažíme mít při chůzi stále na plných hrotech. Jak toho dosáhnout, když se svah stává strmějším? A už v tu chvíli je pro nás tohleto velmi nepříjemný, nepohodlný a unavující, a stále ještě to není k tomu, aby jsme stáli jenom na předních hrotech. Tak při stoupání můžeme ty mačky otočit a stoupat tak, že postupně se
stále zvětšujícím se sklonem točíme hrotama více a více, předníma hrotama více a více dolů. Jo? Takže potom vlastně dojde k tomu, že ty mačky otáčíme do této pozice a noha přes nohu. Můžeš je otočit ještě víc, Miky. Tak, to je ono, Barčo. Klidně, přesně tak. Použijeme druhou část ledovcového vybavení, nedílnou, a tím je cepín. Turistický cepín se skládá z topůrka, zobáku, lopatky, tomuhle říkáme hlava, a při běžné chůzi po ledovci držíme cepín za hlavu. Držíme ho takto z vrchu a vždy, pokud kráčíme tak, aby byl zobákem dozadu, a vždy ho máme u svahu. Tak si pojďme zkusit, jak se dá o cepín opřít tadyhle ve strmějším svahu. A tohle sekání stupu použiju vyloženě na krátké pasáže, jo? Jasně, samozřejmě, pokud prostě přecházíš nějaký krátký úsek a ještě pokud možno třeba firnovej, jo. Tak tyhle ty prohlubně různý nám tady zase to hřiště, tomu našemu hřišti dávají trošku jiný rozměr a můžeme ten trénink si udělat malinko zábavnější. Takže tady jsme si připravili takovou opičí dráhu, kdy vaším úkolem je odtraverzovat na jednu, na druhou stranu a potom tamhle pomocí cepínu vylízt z díry. Jo. Překročit. A. Dobře, zvedni a ušáni na ten další a chytni vprostřed to topůrko. Tak. Vítej. A zkuste si občas dát ty nohy křížem, koukej. A nebo i ze předu, jo, šup. Tak a zkus to předem si dát. Tak, aha. Tak. Jo. Tak ukážem si dvě věci, které vám můžou posloužit tady na takovémhle hřišti k jištění, k vybudování štandu. První ukážu vám dvoubodový štand ze 2 šroubů a pak si ukážeme Apalakovy hodiny, jak se vyrábí. Pokud je ten led takhle pohorovitý, tak není dobrý začít vrtat úplně do toho měkkého povrchu, ale je fajn si takhle odhrábnout trošku toho měkkého, narazit na tvrdý led a taky si to vyčistit od těch kamínků, abyste si zbytečně netupili šrouby. Pokud děláte ten štand, tak ze 2 šroubů v žádném případě by to neměly být ty nejkratší, minimálně by to měly být šrouby nějaký 16, ideálně 20. Zavrtáme jeden šroub, ten spodní, a když je dostatečně chycený, vyklopíte kličku a už tam jde jak do másla. Dobře dotáhneme. Potom použiju kevlarovou 120 cm smyčku a je fajn se naučit vyvazovat to přímo do těch plaket, do těch šroubů. Protáhnu a vytvořím si takzvaný auge. Dobrý. A ten druhý šroub dám mírně do strany, pokud mi to umožňuje povrch, a dám ho nad ten spodní. Ten horní šroub slouží jako pojistka, pokud by selhal ten první bod toho štandu. Dělám tady lodní úzel. Jo. Vlastně nespotřebuji ani jednu jedinou karabinu. Mám parádní dvoubodový štand, do kterého můžu pověsit nákladák. Důležitá věc, ty šrouby z toho vytávají, z toho ledu. Jo. Takže to, co jsem si tady namlátil, tak zase dám zpátky na to, co jsem si nahrabošil, když jsem to čistil, tak s tím zase můžu ty šrouby pěkně přikrýt.
Druhou věcí, kterou jsem zmínil, jsou Abalakové hodiny. Jedná se vlastně o vytvoření sloupku z ledů, který nám potom slouží jako štand nebo jako vratný bod. Zase je dobrý si odhrábnout trochu ten vršek. Ten šroub tam samozřejmě musím navrtat pod nějakým úhlem. Tak, už nám to tady parádně zásah. Tak. Si vezmeme smyčku, zasuneme z jedné strany do díry, protože by se nám blbě vyndavala, tak použijeme takovýhle háček, pomocí nějž smyčku vydáme ven a zavážeme třeba protisměrným uzlem. Tak, paráda. Můžu se do toho klidně pověsit plnou vahou. Bez šance. Dobře no. Dobrý, takže takovýhle chlegrácek Dobré. tady je spousta. Tak, máme za sebou intro, zítra půjdeme na 2 dny nahoru, protože okno hezkého počasí pokračuje. To je zítra ráno 6:30 sraz u lanovky, výjezd lanovkou na Medy. Na Medy se oblíkneme do sedáku, vezmeme si mačky, seběhneme po takovém exponovaném hřebínku, navážeme se na lano všichni 4, přeběhneme Vale Blanche a dle podmínek času, sluníčka, měknutí sněhu se rozhodneme, zda půjdeme ještě na hřeben Emtrev, anebo zda půjdeme dělat záchranu z ledovcové trhliny tady k chatě Torino a hřeben si necháme na pozítří. Super.